Sláva rodu, přátelé, jestli nás vidíte a slyšíte. Přejeme vám krásný den. Dneska je 12, dneska máte 9. června, hej, je něco po 12. hodině, takže vám všem přejeme krásný den. A dneska bychom vám řekli, nebo dneska bychom vám chtěli říct, že jsme vším tím bádáním, kterým jsme si prošli, všem tím bádáním, který jsme odhalili a který jsme vám ukázali, tak jsme vám ukázali i ve vysílání s Maruškou Kuliškovou. Budeme mít ještě ve středu vysílání ohledně staroslověnštiny a druhého řádku, takže těšíme se i na vaše dotazy, které k tomu budete mít, k těm obrazům, který vám tam ukazujeme, který tam jsou daný a který budeme i měnit před vámi, před vašimi zraky, když to tak řeknu naživo. A chtěli bychom říct, že jsme od setkání z živého žlebu se na nás tak nějak jakoby seskupila ta agenda živých lidí, pomlouvační takovou agitkou, hej. Takže my jsme chtěli říct, jestliže někdo z agendy živých lidí tady o nás rozesílá maily, že jsme agenti a tak dále, tak podívejte se, všechno, co děláme, všechno, co vám ukazujeme, máte veřejně, takže nevím, proč bych měl chodit někam na nějakou fízlárnu, jo, spolupracovat s nějakýma těma fízlama, když jim vlastně ukazujeme to, že ten režim politických stran je organizovaný zločin, že nás tady organizovaný zločin od 1. listopadu 1991 podvádí zákonně, to znamená soukromé právnické osoby, to jsou všechny politické strany, všechna politická hnutí, jsou soukromé právnické osoby. Konec konců můžete se podívat i na videa, který vám ukazuje Jiří Havel pomocí pana Kolera, který vám ukazuje, jak jsou tam všichni švagři, hej, jak ty všechny politické strany jsou napojený na tyhle ty oligarchy, který si tady Klaus, Mečiar, Zeman vypěstovali za těch 33 let, protože už si myslí, že jsou promlčecí doby, tak se vám ty miliardáři ukazujou, takže můžete teď vidět, jak na vzestupu tyhle ty milionáře, kde vzali ty miliardy, už nemusí říkat jakože, protože došlo vlastně k té 30leté promlčecí falešné době. Takže vám můžeme říct, že žádná 30letá promlčecí doba jestvuje. Hej? A proto vám ukazujeme všechny ty postupy toho otroctví a té agendy těch cizáků. Takže toto jsou cizáci, všechny tyto projekty, všechny tyto programy jsou cizácký, jsou zde šířený ezoterickou scénou, protože tady ezoterici v té lásce, hej, s tím úsměvem, jo, v té lásce, s tou pravdou, s tím světlem k vám přinášejí jednak projekty Československa, což je falešný židozednářský projekt. Právě z toho se vyvazujeme a právě proto tady ukazujeme i tu cestu toho národního pohybu mimo ně.
Takže to jsou projekty Československo. Pak tady máte tvořivou společnost, Alatra a tak dále. To všechno jsou cizácké projekty. Nad tím je agenda živých lidí. OPPT, UCC. Tuto agendu právě jedou ti, kteří na nás útočí, že jsme agenti, že jsme podepsali nějakou UONZ a tak dále. Že nás řídí tyhle nastrčený fízlové a tak dále, že nás řídí a tak dále. Tak podívejte se, já jsem pro ně neřízená střela pro všechny. Jo? Pro všechny jsem taková neřízená střela. To znamená agenda živých lidí. Agendu živých lidí, když bych to měl říci, tak jedou lidé, jako je třeba Ruda Vávra. Ruda Vávra k tomu ještě připojuje tu staroslověnštinu a tak dále. Mluvili jsme s ním, snažíme se mu to nějakým způsobem vysvětlit. Nechceme tlačit na nějakou pilu, naopak požádali jsme Rudu Vávru, aby šířil myšlenku celonárodního vyjádření, toho celonárodního pohybu mimo režim politických stran a hnutí. Zatím se nám nedaří, když to tak řeknu, přesvědčit, nebo nechceme přesvědčovat ani, jo? Ale chceme ukázat, aby se ty lidi zamysleli, že agenda živých lidí, OPPT a UCC nemají na našem území jurisdikci a že to je sem přivedeno právě těmi cizáky, který si tady vytvářejí tyhle ty občanské agenty, který mají za úkol vám ukazovat, že tady je OPPT, že je tady UCC, že můžete ukládat pokuty a takovéhle věci za to, že nechcete s těmi dotyčnými, jak bych to řekl, právnickými osobami, veřejnoprávní korporace, nechcete s nima mít nic společného a tak dále. My také ne, ale nejdeme agendou živých lidí. Jo? Cesta celonárodního vyjádření, to znamená naše cesta je država Čechoslovakia, která je součástí Svazu slaviansko-árijských svobodných rodů. Teď vám tady dám vlastně tak jsme tady. Celonárodní vyjádření. To znamená, celonárodní vyjádření je jiná cesta než politická, protože už nevěříme politikům, protože politici tady vypracovali organizovaný zločin, to znamená organizovaně se tady převzala tato naše zem a proto jdeme mimo režim politických stran, jdeme mimo organizovaný zločince, který jsou organizovaný právě v tom politickém režimu. Režim politických stran tady vytvořil celosvětově politický subjekt, který je občan a lid. A proto tady máte buď cestu politickou, to znamená občanští aktivisté, občanské volby, politické volby, to je cesta politická. A my jdeme mimo režim politických stran a mimo režim politických hnutí. Proto je tady celonárodní vyjádření, které zde probíhá. Je to vědomá ztráta jejich volebních průkazů. Občanský průkaz slouží jako volební průkaz. Volební průkaz je vazbou na veřejnoprávní občansko-politickou společnost. To je ten základ. Každý občan vznikl na základě toho, že splnil zákonné podmínky dané politické, to znamená dané veřejnoprávní občansko-politické společnosti. Tato veřejnoprávní občansko-politická společnost je řízena soukromými právnickými osobami, tedy politickými stranami, které si zde zakládají. Proto je to politické společnosti, má volební právo, tedy volební průkaz a tím je OP. Každý občan může být volen a může volit. Proto slouží ten občanský průkaz a zároveň tento občanský průkaz je důkazem toho, že máte podepsanou tu smlouvu, do které jste se jako občané v nevědomosti zavázali. Takže tato smlouva je potřeba ukončit tuto smlouvu. Takže otázka zní,
Chci být členem veřejnoprávně politické společnosti Česká republika a Slovenská republika. Pakliže ano, pak si ponechte jejich průkaz voliče a běžte volit dál ty jejich politické zástupce a po volbách zase budete říkat, že to byl podvod, že to počítají Američani, že to byl podvod, že to byla manipulace a tak dále, jak vždycky se od těch občanských aktivistů žádá a jak ty občanští aktivisti činí. Dobře vidíte, že dneska nějaký 10letý občanský aktivista vás pořád bude lákat do voleb, jde vám příkladem, že bude volit zase ty jejich politické zástupce, bude vám ukazovat, který z nich je dobrý, který z nich je menší zlo a tak dále a tak dále. Znovu, jakmile se účastníte voleb a jste občan, jste člen politické komunity a podporujete, legalizujete tu soukromou právnickou veřejnoprávní politickou komunitu. Jo? Pakliže nechci být členem veřejnoprávní občansko-politické společnosti Česká republika a Slovenská republika, pak jej vědomě ztrácím a jiný nežádám a jdu cestou národního pohybu mimo ně. To je... Já to můžu dělat takto. Jo. To je to, co jsme se vám tady snažili celou dobu ukázat. Tady to máte shrnutý, co všechno vám brání, co všechno vás tady otročí na té cestě država Čechoslovakia. Jsou to projekty Československo, tvořivá společnost, agenda živých lidí, M1, to je zlatá éra, Skrkanič, Paramonov, kde vás lákají na to zlatý prase, na to zlatý tele. A pak je tady Gesara a Nesara, která je zase opět šířená skrze, když to řeknu, občanské aktivisty, tyhle ty vzdělance, kteří si přečetli anglické texty, přeložili si, co to je Gesara, Nesara. Už vám míň říkají, že to vzniklo v Americe, že to bylo odsouhlašeno americkým kongresem, hej, a že to je modifikovaný Marshallův plán. To znamená, vezmete si od nás peníze a my budeme říkat, na co ty peníze budete užívat, jak je budete užívat a když ne, tak vám je sebereme a budeme je chtít zpátky. To přesně teďko tady dělají dotace Evropské unie a tak dále, kde vám poskytují peníze na to, aby zničili náš místní trh, hej, aby tady neexistoval tržní ekonomika, aby tady, notabene, tržní ekonomika je podvod, jo? Je to ekonomika už jako taková je podvod, takže to jsou ty jejich cizácký projekty, kterými vás tady drží v tom občanském otroctví. Jo? Država Čechoslovakia jde mimo režim politických stran a ten občanský průkaz. Když si vyřídíte pasy, máme tady 3leté zkušenosti, že si na pas vyřídíte všechno. Zapíšete děti do školy, na pas vyřídíte všechno na poště, na pasy se vyřizuje všechno v bankách, i když dělají drahoty, poté povolí, hej, protože ty zkušenosti tady máme. Takže všechny otázky typu, a když nebudu mít občanku a mám pas, tak to mě nedají tohle. Není to pravda. Tyhle ty lidi, tyhle ty, když bych to řekl, facebookový profily, tyhle ty telegramové profily všude vnášejí takovou tu pochybnost. A to je to, co tomu parazitu stačí. Do jakékoliv myšlenky vnést pochybnost. Dobře víte, že jsme do Živého žlebu přijeli, dobře víte, že jsme tam jeli na pozvání všech těch, kteří tam byli a dobře víte, že jsou lidé, kteří z toho dostali ten průjem a nemohli se zúčastnit, aby hned druhý den už mohli znovu ukazovat, když už tam nejsme, aby mohli ukazovat, jak je to jiná cesta, jak je to zavádějící, jak nutíme někoho, aby se účastnil té naší cesty a tak dále. A tak dále. Dobře vidíte ta videa těch živých lidí, jo, tyhle agendy živých lidí, těch, když to řeknu, i ezotericky zaměřených v té lásce, v té kráse, v té lásce, v té pravdě, v tom světle,
jak se dokáže ten parazit přibližovat těm myšlenkám i těm slovům. Jo? Takže my jsme v tom živém žlebu zanechali všechny, i tuto brožurku, na které pracovala Linda vlastně, kde je souhrn toho všeho, co máme na stránkách, je to ve zkrácené verzi. Chcete-li delší verzi, stačí vám www.czechoslovakia.cz a hned na té první stránce máte všechny ty listiny, které si tam můžete jednak přelistovat, anebo se podíváte na tu linku, tam si kliknete na listiny, vyjedou vám tam listiny, můžete si je rozklikávat, máte to v PDF-ku, hej, můžete si to stáhnout, můžete si to vytisknout, můžete to mít k ruce, abyste se na to mohli během dne podívat, co vám na té listině nepásne během prvních 10 minut, pak se vám to může vrátit během hodiny, nebo zítra, nebo pozítří. Jsou to věci, které jsou živé. Jo? Všechny ty věci, ať je to tadyhle, když vám můžu ukázat, dohoda člověků, jo? To samý, dohoda člověků, jo? Všechno jsou to živé listiny, jo? Nemají žádné ohraničení. Hej? Toto je 17 myšlenek národního pohybu mimo ně, které se zakládají, které jsou na základě 17 myšlenek skutečné demokracie, které jsme v roce 2011 ukázali všem veřejně, takže znovu říkáme, neděláme žádné tajné věci, děláme všechno veřejně, neděláme žádná tajná setkání, všechna setkání, která s námi máte z očí v oči, jsou veřejná, nebráníme nikomu, aby na našich akcích natáčel. Jestliže jsou na našich akcích přítomní policisté, estébáci, tajní policajti, kriminalisté a tak dále, nečiníme nic, to znamená, činíme vše v souladu se zákonem 424, paragraf 3, paragraf 5 a znalostí dalších jiných, všech možných, i když to řeknu nemožných, protože ty věci, které jsme vyškrábali, se nám i někdy zdají, že jsou až nemožné, to znamená ni možné. A protože se tady pořád dává, když bych to řekl, ta síla těm ezoterikům, protože tomu parazitu stačí, když přinese tu pochybnost, protože tomu parazitu stačí, když začne skrytě pomlouvat, rozhádávat. Dobře vidíte, jak se tyhle, když to řeknu, paraziti dokážou rozhádat, pak se zase spojit, pak se zase rozhádat, pak se zase spojit a výsledkem je, že vám budou říkat, že tady žádná vlastenecká scéna není. Samozřejmě, všechna vlastenecká scéna je tady řízená režimem politických stran a hnutí a slouží jako řízená, placená opozice. My s těma opozicema, s těma řízenýma opozicema nemáme nic společného. Žijeme díky tomu, že přijedeme za vámi a vy nás podpoříte tím, že nám něco dáte do té naší flašky od Vokurek. Jo? To je jediný, když bych to řekl, to je jediný, kde my získáme to živobytí a zároveň zaplatíme internet a tak. Takže dobře víte, že tu naši flašku vozíme na ta naše setkání z očí v oči s vámi a že je to vlastně můj život a řekl bych i život Marušky Kuliškový je ve vašich rukách, stejně jako v našich rukách. Jo? Já už tyhle věci říkám nějakou tu dobu, nějakou dobu se vám snažíme tyhle ty věci ukazovat, jednáme s váma přátelsky, nemáme před váma co schovávat. A to, že se nám ten život už několikrát posunul a několikrát jsme stáli na tom rozhraní vykašlat se na to, protože když studujete tuhletu knížečku, jste občanem v odporu, že jo? Protože občan, tak občan v odporu a tak dále. A když si zjistíte, že tadyhle ta ústava, že ta listina základních práv a svobod je vlastně jenom vložený zákon 23 z roku 1991, hej,
a tak dále. Když zjistíte, že na konci této knížečky, je-li v této listině pojem občan, hej, rozumí se tím státní občan České a Slovenské federativní republiky. To byl takový to naše nakopnutí nás, kdy jsme došli na ten kaněc toho, že vlastně nemůžu být občanem v odporu, protože nejsem občanem České a Slovenské federativní republiky, protože mám občanský průkaz pouze České republiky, na Slovensku mají občanské průkazy pouze Slovenské republiky, takže se na nás ten článek 42 jako na občana České republiky nemůže vlastně uplatňovat a že ho nemůžeme využívat. Takže jsme začali s tím, že jsme se sebrali a rok jsme jezdili po tom Československu. Vyjeli jsme bez koruny. Nedělali jsme akce, jakože vyberte na mě 1000 korun, jo, protože tady mám nějakou sledovanost a tak dále. To dělali jiní občanští aktivisti a nevyjeli nikdy. Jo. My jsme to udělali tak, že jsme do toho šli, buď budu žít, anebo budu mrtvej, nevím, jo, jedu. A jeli jsme za váma a po tom roce jsme se vrátili jako úplně jiný člověk. Jednak jsme tam našli tu cestu, že na Slovensku nás mají jako Československo pořád, že tam ty prostí lidé mají Československo ve svém srdci stejně tak jako my. A proto byla ta nosná myšlenka Československo žijící z vůle lidu. Hej? Všechny tyto věci se posunuly dál, když jsme zjistili na základě Blackova právnického slovníku, co je pravá definice občan, hej? Že občan je ten poddaný, který se upsal nějakému tomu suverénu, nějakému té politické komunitě. Hej? A na základě toho jsme hledali tu cestu. A ta cesta tady je, nechal nám ji tady Alexander Dubček, je to účinný a platný zákon 424 z roku 1991, paragraf 3, který říká, že nikomu nesmí být způsobena újma v právech. A protože v této knížečce, o kterou se opírají všichni občanští aktivisté, pořád dokola, hej, ať jsou to ti, co jedou Československo, jo, tvořivou, živí lidi a tak dále, všechny a všem jsme ukázali i toto, co ukazujeme vám. Jo? Tady to máte napsané, přečtěte si to, jo? Že tady jsou nezcizitelná práva člověka. Jo? Jsou tady nezcizitelná práva člověka a potom jsou tady práva občana a svrchovaný zákon. Jo? To znamená, máte tady úplně všechno řečeno, napovězeno a nikdo vám to nebude říkat tak, jak vám to říkáme my, protože všichni ty agenti těchto skupin, ta agenda těchto cizáků je tady shrnutá. Tady máte shrnutou, takže jestli chcete opustit všechny tyto cizácké projekty, tak je tady ta država Čechoslovakia. Všichni vám to jednoho dne řeknou. Všichni se jednoho dne usvědčí, že sloužili cizí moci, protože i to Československo bylo od prvopočátku založeno papírově, neříkám myšlenkou, ale papírově bylo založeno v Americe, bylo upsáno v Americe, hej, židozednáři, kteří si tady od roku 1919 udělali soukromé právnické osoby, ty politické strany a ty jsou tady dodnes. To znamená celou dobu vzniku dějin Československa jsou doložený, že to byly řízené projekty, a je jedno, jestli to bylo řízeno z východu nebo ze západu, vždycky to bylo řízeno těmi režimy těch politických stran a politických hnutí. Proto jdeme mimo ně, protože už se nechceme účastnit a odmítáme se účastnit toho organizovaného zločinu, který je řízený politickými stranami a politickými hnutími celého světa. Všichni vám tady rozebírají, co je co, všichni vám tady ukazují, jo,
když to řeknu, pan Koller tady mluví o tom, že politické strany, že všichni jsou tam propojení, všichni jsou tam na někoho napojení a že není tady nic. Všichni přehlížejí to, že tady je država Čechoslovakia, že tady je cesta národního pohybu mimo ně, bo národ nevzniká a nezaniká zákonem, ale národ zaniká geneticky. Proto se tady snaží genetické inženýrství, genetická mutace. A jedna z toho genetického inženýrství, ta mutace, která tady probíhá, je na základě slov, na základě jazyka. Proto vám ukazujeme tu staroslovenštinu, proto ve středu znovu od 8 s Maruškou Kuliškovou, hej, vám ukážeme druhý řádek staroslovenské Boukovice. Vy, co ji máte, tak se na ní podívejte a budeme rádi, když nám dáte nějakou otázku, protože ve středu od 8 hodin s váma budeme zase takto vám ukazovat tu staroslovenštinu a je to ten druhý řádek. Jo? Takže se můžete se na to podívat, můžete to studovat, můžete to naciťovat, abyste měli jas. Všimněte si, jak ty slova, které říkáme za poslední roky, ten parazit přebírá. Jo? Jak vás zdraví, sláva rodu, jo? A potom vám řeknou ve jménu Ježíše Krista. A už ta myšlenka celá je odvedená do toho Ježíše Krista. Všechny tyto projekty otevírají ty cizácké egregory. Toto je všechno cizácký, parazitický egregor. Všechno to, co vám tady ukazujou, je cizácký egregor v několika podobách. Všechny tyto podoby vás vedou k zotročení právem. Jakmile, to jsme vám řekli, jakmile se budete opírat o common law, jaké common law, čí common law? Common law nikdy nebylo naše slavianské, hej? Nikdy common law nebylo naše slavianské. Jakmile řeknete právo, říkáte Řím, Vatikán a tak dále. To znamená, všechno je pod OSN. Všechno toto je napojeno na OSN, Mezinárodní měnový fond. Všechny tyto projekty, všechny tyto cizácké projekty jsou zaregistrované u té treasury, jo, tam je Paramonov, jo, že ta M1 a tak dále. Všichni jsou zavedený v OSN. Všechno spolupracuje s tím parazitem, protože toto je jeden velký egregor, tak jak o tom ty ezoterici povídají, toto je ten velký egregor. My máme stavy rozšířeného vědomí a proto vám ukazujeme, že je tady država Čechoslovakia, jedna ze zakládajících držav Svazu slaviansko-árijských svobodných rodů, protože všichni světlí, bílí jsme bratři a sestry. Hej? To je, oč tu běží. Aby mezi nás přišel tento parazit, který vám tady bude ukazovat ty její egregory, ty cizácké egregory toho parazita. Protože nosná myšlenka všeho, vše, co si světlý, bílý veme do hlavy, se v tomto prostoru zhmotňuje. Proto říkáme, že Československo z území Československa, z naší državy Čechoslovakia vychází do celého světa. Do celého světa myšlenka, že občan je otrok, je to politický subjekt. Občan a lid je politický subjekt, vzniká a zaniká, když splníte nebo porušíte zákonné podmínky té politické komunity. To znamená, občan vznikne na základě toho, že splníte podmínky politické, té veřejnoprávní politické komunity, té společnosti. Když splníte podmínky Maďarska,
můžete být občanem Maďarska. Znovu, Maďarsko je taktéž soukromá veřejnoprávní politická společnost, takže taky tam mají určité zákony. Stejně tak mají určité zákony v Americe, kde vás vezmou za občana Ameriky pouze, když budete přísahat na Bibli a věřit v toho Ježíše Krista. To jsou další, jo? Takže tady máte křesťanství, tady máte náboženství, tady máte všechno, co se na našem území skrze skrytou ezoteriku, a to je s tou láskou, s tím světlem, hej? Tak, jak se vám to teď ukazuje. Musíte mluvit s láskou, se světlem, hej? A kudla dozad, jo? Protože od té lásky je takovejhle kousíček do té nenávisti. To je ten projekt, to jsou ty projektanti, ty cizácký projekty, který jsem právě skrze nastrčené tyto agenty, který do každého prostoru i v živém žlebu jsou, hej, nebyli tam v takovém hojném počtu, když jsme tam přijeli, ale dobře to víte, že v tom živém žlebu jsou ezoterici, že tam probíhá tenhleta agenda živých lidí, že se tam snaží vyvěšovat tyhle ty židozednářské vlajky, hej, tyhle ty kabalistické vlajky, ať je to vlajka Moravy, hej, protože to je právě jeden z těch židozednářských projektů, tajných projektů, který se má chovat nápadně, jo, to znamená tajně, ale nápadně. Proto do každého prostoru vnášejí tyhle ty židozednářské vlajky, ať je to vlajka Moravy, ať je to vlajka tam byla moravská vlajka, slezská vlajka, hej, to jsou všechno ty židozednářské projekty. I vlajky jako takové jsou pirátské, jo, protože aby se ta loď poznala, aby se vědělo pod jakou vlajkou, to znamená pod jakou společností, hej, pod jakou společností ta loď pluje a tak dále. Proto jsme od těch vlajek svým způsobem ustoupili, protože všechny ty vlajky nesou ty symboly těch židozednářských tajných společností, ať jsou to Rockefellerové, Rothschildové, ať jsou to všechny tyhle jejich vzorce, ať jsou to orlice, ať jsou to lvy, ať je to cokoliv, všecko je to sem přineseno a tady se to prezentuje a to je ten parazit, který vám tady se snaží oblbnout ten mozek tisíci možnostmi, abyste přehlídli to, že je tady režim politických stran a hnutí a že jeho otrok je ten občan. A ten občan se dobrovolně upsal, ten občan je v dobrovolném svazku a je na vás, jestli dál budete tím politickým subjektem, občanem a lidem a budete sloužit těm soukromým právnickým politickým osobám, který si tady zakládají politické strany, všechny politické strany, všechna politická hnutí, hej, jsou zapsané v tom seznamu, v tom registru té soukromé veřejnoprávní politické komunity, která je řízená tím organizovaným zločinem, který si tyto politické strany kupuje, ovládá a řídí. Takže proto jdeme národním pohybem mimo ně, proto ukazujeme vám všem, že dneska mají ty korporáty, ty společnosti, ty veřejnoprávní politické společnosti, mají v České republice 8 milionů držitelů občanských průkazů, který mají ty legitimace těch občanských průkazů, tím legalizují ten režim těch politických stran. Ukazujeme to, říkáme, máme zákonné podklady, aby jsme vám to ukázali. Všechno si můžete najít na stránkách www.czechslovakia.cz. Všechno tam máte. Máte i když to řeknu, máte i náš veřejný život, máte na internetu, na YouTube, všude si můžete dohledat, jo? Všude si můžete dohledat, že jsem vždy dodržoval zákony, to, že se to režimu politických stran nehodilo,
To, že se to nehodilo profesně hlavnímu městu Praha, protože jsme se jako profesně postavili tomuto městu. To všechno je zdokumentovaný, můžete se na to podívat. Chápeme, že ten parazit, že mu stačí, když napíše, že jsme byli zlodějský taxikář a tak dále. Všechny soudy jsme vyhráli. To, že už se o tom nikde nemluví, jo? Že se tady ukáže, že paní Peterková vyhrála soud, jo? To se ukáže. To, že jsme ho vyhráli my, to se neukáže, protože to se nesmí. Jo? Stejně tak se nesmí tady, když to řeknu, ukazovat, stejně tak se tady nesmí ukazovat, že tady je ta cesta toho národního pohybu mimo ně. Nikomu, kteří šli cestou národního pohybu mimo ně, to není ani projekt Československo, ani tvořivá pověst, ani agenda živých lidí, protože ty vás vyzývají, abyste neplatili sociálku, zdravotní a proto vás vedou do těch problémů. Proto ukazují, že jsou tady ty problémy a vás vedou do těch problémů, abyste neplatili, neplaťte hypotéky a tak dále. A pak ukazují srdcervoucí videa, kde jim exekutoři fotí baráky, kde jim exekutoři vstupují na pozemky a tak dále, protože všichni jsou to herci. Jo? Všichni jsou to herci. To, že někdo přestane platit hypotéku, je to jeho věc, ale je to agenda živých lidí, která na našem území nemá jurisdikci. A toto jsou všechno takové zvací dopisy. Víte, co to byl zvací dopis? Jo? Zvací dopis byl dopis určité skupiny členů komunistické strany, který poslali, jak se říká, do Ruska, do Moskvy, ten zvací dopis, aby se sem přišlo pomoci v tom 68., aby se tady nerozšířilo to, co se tady rozšířilo po roce 89, to znamená ten kapitalismus, ta nelidskost, ta nečlověčina, aby se sem rozšířila už od toho 68. roku. Ale ten zvací dopis v té době byl považován za velezradu a vlastizradu. Jo? A tohle jsou všechno zvací dopisy už dneska cizáckých projektů, které mají za úkol dovršit agendu 2030, protože i všechny členské země BRICSu, všechny členské země, ale jejich vlády, to znamená ty politické vlády všech států na světě, ať je to BRICS, nebo ať je to Amerika, všechny tyto země, jejich vlády zavázaly občany, že budou dodržovat agendu 2030, že budou dodržovat nařízení WHO, že budou dodržovat nařízení OSN a tak dále, protože všechno je řízeno těmi politickými stranami na celém světě. Občan je celosvětový otrok a víte, jak je to domino. Jo? Jedna ta malinká destička, která spadne na tu druhou, položí tu druhou a už to jede. A ten základ, ta nejmenší, bych to řekl celosvětově, ta nejmenší skupina, ta společnost je právě to Československo. Je to 15 milionů přeživších potomků národů Československa, kteří jsou zotročovaní režimem politických stran a hnutí. A jdeme mimo ně. Jdeme v souladu se zákonem 424, za který Alexandr položil život. Alexandr Dubček za něj položil život. Jemu dobro za to, že nám tady nechal tu cestu a my jsme ty dveře otevřeli. A je teď na vás, občané, jestli budete dál sloužit jako užitečný idiot všem soukromým politickým stranám, jako je ANO,
ODS, KDU, ČSL, Piráti, STAN a všechny tyhle ty možný i nemožný, který si představujete, který vidíte, který znáte. Všechno jsou to soukromé právnické osoby, které za váma jakoby chodí i do montérek se převlíknou, aby vám ukázali, že jsou i v montérkách, hej, a tak dále, že jsou to obyčejní, že jsou to obyčejní lidé, že dokážou přijít i mezi vás. To je jenom takový to, abyste si jich jakože všimli a aby dál mohli ty 4 roky pracovat na tom, jak vás zákonně otročí, jak vás zákonně zavážou pod smlouvy WHO, OSN, pod ten Řím. A teď se vás zeptám, máte důkazy, že tady ten Řím byl? Ukažte mi důkazy, že tady Řím existoval. Hej? Protože veškeré důkazy, které tady matrice nechce, tak tu nejsou. Nejsou. To znamená všechno, co se kolem nás děje. Všechno to, co matrice chce, tady je. A to, co matrice nechce, ruší. Ruší a vyzmizíkovává. A tím přepisuje ty naše dějiny. Proto víme, že tou cestou národního pohybu mimo ně jdeme mimo jejich vládu, mimo jejich registry, kde máte majetky, jo, uložené, jako připsané a dostali jste to vlast, kde nic tví. Od 1.1.1993 jste dostali vlast, kde je nic tví. Proto máte to vlast, nic tví. To je od 1.1. roku 1993. Vzniklo to na základě porušení zákona 424, který začal platit od 1. listopadu 1991. To je náš pevný bod. K tomuto pevnému bodu se vracíme a od tohoto pevného bodu se budeme odrážet. Takže všem vám přejeme krásný den, těšíme se na vás ve středu a útoky, mailové útoky parazitů, který jedou agendu živých lidí, hej, kdo tomu věří, tak tomu věřte. Protože věřit je něco jiného, než když to víte. Proto musíte věřit. Takže všem vám přejeme krásný den a sláva rodu. Žijeme v okupačním území Československa, které je okupováno režimy politických stran a politických hnutí. A o tom to je.